vítám u dalšího videa. Dneska si zahrajeme opět Open Transport Tycoon a jo, jdeme na to. Dneska jsem si trochu hrál s těma nastaveníma a trochu jsem zvětšil mapu. Dal jsem trošičku víc řek, jak teda vidím, tady už je taková maličká řečička. A jo, teď se mi to nevím proč načítá, takhle se mi to ještě nikdy v životě nenačítalo. Tady už krásné městečko Buffingfield. U toho postavíme nádraží. A tady věc na spodu je taky. Mohli bychom propojit autobusy tady na sem. Zatím to vypadá, jako kdyby se to tady budovalo krásně, ale jako bude se to chvilku. No, tak už se mi to načetlo, vidíme. Asi jsem to udělal nějaký moc velký. To je snad větší než Rusko. OK, ztratil jsem své milované městečko, které... Počkej. Chci ho takhle dolů. Ještě níž. Tak by to mělo být asi... Co to jmenuje? No, to je jedno. Je tady mnohem víc měst. Normálně uděláme tady někde Moskvu. Tady z těchto tří uděláme Moskvu třeba. To bylo přirozený Rusko. Že jo. Tak. Prostě mi děláte srandu. No prostě uděláme tady z těchto tří, takhle až se ty města propojí, tak normálně z toho bude, normálně čisté Rusko. Bude to Moskva normálně. A možná pak dopojíme ještě tady třeba tady toto. To zní jako ruské jméno, nějaké blbé, prostě vesnice. Pro Česko by to bylo město, ale pro Rusko vesnice. No, asi jsme to tady docela dobře propojili, ještě tady můžeme něco propojovat, uděláme mnoho víc linek. Zde nelze postavit silnici, prečo? A můžeme tady udělat toto. A jo. A ještě spojíme tyto dvě. A hotovo. Takže depo bychom mohli udělat v tom největším městě, které je tady těchto. A to je asi toto. Takže udáme depo. A jo. A jdeme stavět ty. Bude tohle nová série z Transporty z Tycoonu. A jo, v každém městě udějte minimálně asi tak dvě zastávky, na to tři, čtyři, pět miliard. Já jsem úplně blbej. Ježíš, proč jsem to poslal tady, to jsem omylem. Ale musíme mít nějaké peňážky na autobus, takže tak si musíme něco půjčit. Ale musíme dát asi jedno, protože... What the fuck? Proč tady mají kostel? Ale to už začíná vypadat jak Česko. A z těchto měst budeme... Takhle se to rozšíří, bude Moskva. Ale zatím to Moskva teda není, zatím to vypadá jako normálně Česká republika. Akorát, že tady by měly být stromy. Jsem hrdý na svoji Českou republiku. Propojíme tady tyto. Toto. Jo, zatím musíme udělat zatím jenom jednu linku, která nepovede ještě ani do těchto dvou měst, do těchto tří spíš.
ešte do tohoto playera, ale hrajú už na playere, pretože tady chcú propojiť linky, že jeden na playere sem a druhá playere sem. Jo, jasné. Pak dáme klonovať autobus, bus. Tak. Tak, pro boha. Tak, môžeš vieť. Ale môžeme si tým sklad a udiať nový vůz. Tak. Dobrý. Dobře. Tak. Uděláme nový. Tady pojede mnohem jinam. What the fuck? Nechápam. Kopím. A poješ. Já jsem. A poješ, že jsem. A pak, aby tady ti lidi nenaříkali tady, protože pojedu a jo. No prostě uvidíme. Tato linka zatím jede sem. Sem, sem. A nekončí tady. A pak se vrací zpátky. Jenže tato linka, když přijde do lidi sem, tak ti lidi půjdou, když potřebují tam, pojedou na této zastávky na tuto. A tato linka pojede přesně sem. A kde je ta další zastávka, kterou jsem tady určitě udělal. Sem a tady sem a sem a můžeme klonovat ještě auto. Klonovat. No. Máme štěstí, že ty autobusy nestojí až moc a tady musíme udělat víc linek, protože... Jo. Aby to bylo pořádný Rusko, musíme tady udělat modré metro. Modré metro, ano, správně, modré metro. Které určitě v Moskvě jezdí. Jo, tady zatím... Hele, máme tady elektrárnu, ale tam nic nedováží, takže musíme udělat vlak, si uděláme a uděláme tady pro jistotu takhle, no to je jedno. Jsou tady dvě elektrárny, ano, Slavia. Dobrý, tak, tady musíme propojit. Ach jo, jezdí v Rusku vlaky? Já se mi zdá, že, ne, jezdí, dobrý. A jo. Ježmr. Takže jak jsem to tady udělal. Tady. A už mám nachystaný vlak. Je teda velmi hezký, mně se tady líbí, protože tady teďka přidali nový update do Transporticon, nebo prostě něco tady přidali a jsou tady lepší a hezčí vlaky. Tak jsem tady vybral zrovna docela hezký, který asi v Česku moc nejezdí, ale v Moskvě by mohl. Nikdy nevíte. A jo, může vyjet. A můžeme se na něj podívat rovnou, kde. To je tady už vyjíždí. Mám, že jde vidět, jde perfektně vidět. Akorát, že pojede hodně pomalu kvůli těm vagónům, které se mu tam naplácal hodně. Počkej, posuď. Jsou tady kilometry, jede 61 km za hodinu. To asi přes Moskvu. Teda jede starýma sem, tady doplně ty, pak starýma sem, aby tady doplnil i tady. Nevím, jestli jsem moc udělal dobře, protože... Nevím, fakt nevím. A pak bychom mohli teďka už udělat nějaké ty vlaky pro cestující. Nevím. Možná uděláme. Ale... Něco mě asi napadlo. Je to asi hodně blbého, co bude stát hodně peněz, ale... Bude to dobrý. Bude to hodně dobrý. Já musíme to ale tady trochu udělat, co lepší. Je potřeba plochá země, aha.
stojí tak moc. Aha, jo, dobře, tak lodě si asi ještě dělat nebudeme. Zlatý důl. Měli se podívat na nějaké cestující zo. Tady má do sem. Dobře, to je easy, beasy, lemon squeezy, ale to do 19. To je v pohodě, to je až za rok. Končí to až za rok, tak to je v pohodě úplně. To je normálně, že si na tom budu mít peníze. Takže jo, asi budeme mít nové procesující, protože jestli splním tento quest, tak budu mít za to mnohem víc peněz. A ten to úplně blbě. Tak. Budeme mít za to víc peněz a to samozřejmě chceme, protože tady se to hraje na peníze. A nemůžu lusknout prsten a mít milion, samozřejmě. Takhle to nefunguje ani v reálu, ale bylo by to skvělý. A funguje to. Těším se na nové ty koleje. Nové koleje jsou elektrické, které mají dráty, které už tady normálně znáte v České republice. Jinak dieselové tady taky jezdí samozřejmě. Ne, nic nemá proti dieselovým prostě, ale elektrické jsou rychlejší. Ale to je jedno. Musíme tady udělat nový vlak. Nový. Jaký si uděláme? Nějaký hezký, který jezdí tady v Česku. Třeba tenhle. Třeba, ale nevím, jestli moc jezdí v Česku, ale si lidi mi, ale dobře. Máme tam i jednu poštu, protože pošta je prostě skvělá, prostě pošta nám bude taky vydělávat k tomu. Prostě když dáte cestující a k tomu poštu vagon, tak vám to bude vydělávat dvakrát tolik, protože za tu poštu a za ty cestující. A za ty cestující máme quest, tak vám to bude vydělávat dvakrát za cestující a jednou za poštu, takže nám to bude vydělávat třikrát vlastně, dobrý. Jo, asi můžeme vědět. Já to nechám trochu zrychlit. Když jste slyšeli v pozadí mňaukat Oscara, tak to se vám nezdá. Proč to zrychlování nefunguje? Nový zlatý jo, ježišmarja, jasný. Už je 9. října. To je v pohodě. Tak pojď. Počkej, do kolikátého je ten quest? 1960, do srpna 1961. Aha. Dělej vláčku. Mezi tím se můžeme podívat na naší mozku. A sepsat o svojí mozku. To je jedno, tak uděláme toto, proč se ještě neviděl? Jo, ty to samé, ty. Jo, některé, jo, všechny už jezdí. Dobré, to jsme trochu vyřešili plán, trochu ty plány trochu pomátly. No, to jsme teďka nechtěli, máme jedno. Budeme mít po mozku ještě více autobusů, nebojte. A jo, jak dlouho už natáčíme? Jdeme 14 minut a to, jelikož je další díl z Transparency komu, jak jsme to minule skončili tu sérii. Byl asi jeden nebo dva díly. Hra se ukládá, je jasná. Dva díly myslím, nevím. No prostě tady bude další díl. A protože tak bude trvat trochu díl. A jo, co jsem to chtěl. Jo, chtěl jsem v Moskvě. A tady naše milovaná Moskva. Ještě si...
Ještě se to nerozrostlo vůbec. Můžeme tady udělat i vlaky, které pojede sem, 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 sem. Můžeme udělat i vlaky, které povedou z tady klidně do nějakého úplně jiného města. A jakož tady máme ty autobusy, tak bych mohli třeba nějací lidé z tady má jet sem, nevím, to je jedno. Já jsem si někdo uvědomil, že tohle cestičku jsem tady udělal úplně asi blbě. Je úplně k ničemu. Zatím ji tady necháme, vypadá to takhle líp a až se to rozroste, tak se to bude hodit, tahle cestička. Takže bude asi prázdná, takhle. Dobrý. Dobře. Já jsem trochu nedomyslel to, že my budeme mít uprostřed mozku jezero. Které je větší než tohle město, ale to tady neřeknu. Aspoň budou mít turisti hezký pohled na dvě jezera. Jo. Hra se ukládá. Ježíši, kolikrát se ještě uloží? No, to je jedno. Jo, tady jsem udělal takový hezký mostek, jestli... furt to trvá. Kde je ten vlak? Konečně. To je hrozně pomalý, měl jsem vybrat ten lepší, rychlejší, ten teďka, tento jede 80 km za hodinu. To je docela hodně dobrý. Jako představte si, že tohle je asi tak 1, 2, 3, 4, tak 5 metrů. Ne, tak kilometr. Takže máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 kilometrů zastávku. Kdo by to nechtěl? Ale vlak, který je velký, když má 1, 2, 3, 4, 5, 6 vagónů a ty vagóny, když se spojí, tak jsou velké asi tak 5 kilometrů. Ne, tak 6 kilometrů, nevím. Tak je to trochu divný. Takže představte si vagón, dva vagóny, které jsou napojené na sebe, měří kilometr. Dostal jsem nový vláček. Právě ještě... Zatím tady ten vlak se tady dobře jezdí. Dostáváme za ním teda víc peněz, což jsem rád. Ježiš, cestující z left a do... Home. Hele, ale to už mám. Již přísné dotace. A to je jedno. Kde máme naši Moskvu. Jo, to je strana, já jsem to zastradil mojí mozku. Počkat. Po Čichu by měla být... Někde tady. OK. Poznám ji podle velkého jezera. Fakt velkého jezera, který je snad bude větší než Moskva. Ale to je jedno. OK, asi to nenajdeme. Zkusím autobuse. Ok, ty nám proděláváš, takže tebe se na tebe. Aha. Moment. Počkej. Pardon, já jsem mu asi trochu myhl. Ale... What the fuck? Jestli to chcete, je toto.
To jsem tady nedělal. A to, co tady jdeš, a mosty můžu dělat jenom já, tak já ho i hned zmůžu. No, za to dostanu minus penízky. Ne. Oh. Hejda. Radši tu bombu dám radši pryč. Vrátím těch 20 tisíc. No, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak se nechte like, především odběr a čau.